Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma 4 postupy, kterými manipulátoři ovládají váš život. Já počkám, až se připojíte a až dostanu od vás zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte a že naše spojení v pohodě funguje. A hned poté bych začala vysílat na toto téma, které považuji za velmi důležité a považuji ho za bytostně bolestné pro mnoho lidí, pro mnoho mých klientů a bohužel jsem podobnou zkušeností prošla i já sama. I když bohužel dneska už si říkám Bohu dík, protože když se podívám zpátky do mé minulosti, tak vidím, že to vymanění se z osidel takového člověka vás na konci té cesty, pokud se vám to podaří a pokud se po ní vydáte, neskutečně posílí. Každopádně vás tedy ještě jednou vítám u dnešního vysílání, které je na téma 4 postupy, kterými manipulátoři ovládají váš život. Mé jméno je Bára Englišová, pro ty z vás, kteří jste tady poprvé, a jsem mentorkou a zakladatelkou projektu Detoxikuj život. Ještě na úvod tohoto vysílání bych chtěla říct, že záznam živého vysílání najdete o několik dní později i na YouTube platformě, takže pokud třeba nejste na Facebooku tak často a stejně byste rádi na moje vysílání chodili, tak tam máte tu možnost. A také pro vás připravuju již včera avizovanou stránku, kde najdete naprosto všechna vysílání pěkně pohromadě. Takže stránku už pro vás vytvářím, bude to sekce na mém webu, bude samozřejmě k dostupnosti zcela zdarma a budete moct potom přes link, který uveřejním tady na stránce Detoxikuj život i na YouTube, se tam dostat. Takže ještě jednou vám přeji krásný den a dnešní živé vysílání je tedy na téma 4 postupy, kterými manipulátoři ovládají váš život. Hned na začátek bych chtěla vysvětlit, jak manipulace jako taková vlastně vzniká. Jak se to stane? Protože když si třeba představíte, že by po vás jakýkoliv člověk chtěl něco, co opravdu nechcete dělat, tak si možná pomyslíte na první dobrou, že byste ho poslali do háje. Pokud půjdete teď ven a někdo na vás vychrlí, že chce, abyste udělali 100 dřepů, odevzdali mu peněženku, anebo mu dali svoje dítě a přitom ten člověk nebude mít v ruce zbraň, nebude působit fyzicky nijak nebezpečně, tak ho asi pošlete do háje nebo si pomyslíte něco o tom, že to je blázen. Proč tedy ve chvíli, kdy jsme vlastně oběti té manipulace, děláme věci, které bychom jinak nikdy v životě dělat nechtěli a které bychom ani nikdy nedělali. Takže hned z počátku vysvětlím, jak manipulace vzniká. Jde vlastně o to, že vy s člověkem, který vás potom v pohodě manipuluje, musíte mít z vaší strany poměrně silný citový a emoční vztah. Musíte k němu cítit nějaké city. Proto tak velmi dobře umějí manipulovat členové rodiny s jinými členy rodiny, proto tak velmi dobře to funguje v partnerském svazku. Ale stejně tak probíhá manipulace i ve vztazích, jako jsou mezi přáteli, mezi kolegy v práci a tak dále, protože ta nějaká vazba emoční, ta může vlastně vznikat vždycky. Takže ať už budu dneska mluvit o jakémkoliv typu toho manipulátora, tak se dá říct, že skoro všechny typy můžete najít ve skoro všech vztazích, které my jako lidé vytváříme. Jde vlastně o to, že ten člověk v tom partnerském vztahu ta závislost vzniká poměrně rychle. Funguje to tak, že ten člověk vám zpočátku dává lásku. Dává vám city, chová se k vám dobře a vy máte pocit, že všecko zdárně funguje. Bohužel se dostanete do bodu, kdy ten člověk ze dne na den vám tu lásku odepře a začne se k vám chovat chladně.
Což pro člověka, který tu lásku přijímal a který druhého bezostyšně miluje, je docela rána pod pás a nechápe, proč se to děje. A začne tomu člověku pokládat otázky, co provedl nebo co se stalo, a přijde mu to z jeho strany naprosto logické. A v tuto chvíli manipulátor může začít spřádat tu síť, do které vás chytí, protože on vám vlastně vysvětlí, že jste na 100% v něčem pochybili, že jste vlastně něco udělali, že jste ho málo milovali, že jste se na něho nedobře koukli, že o něm špatně mluvíte, i když to není pravda. Zkrátka dostane vás do stádia, kdy vy začnete hledat chybu sami v sobě. A ve chvíli, kdy se toto začne dít, tak on utahuje ty šrouby a je pak pro něj velmi jednoduché vás jakoby do té sítě zamotat, prostě vás dostat. Protože ve chvíli, kdy on utahuje ty šrouby, tak má na vás větší a větší požadavky. Jo, například vám řekne, že se chováte jinak, hlavně když přijdete ze srazu s nějakou kamarádkou. Takže vlastně vy, protože už jste citově zámyslí na tom partnerovi, se snažíte styk s touto kamarádkou omezit. Pak vám třeba řekne, že na vás má špatný vliv vaše rodina. Pak vám řekne, že na vás má špatný vliv váš kamarád. A zkrátka ono se to stupňuje a ten člověk po malých krůčcích vás vlastně zbaví těch lidí kolem vás, těch vazeb a těch všech, kteří by vám mohli otevřít oči. A vy se dostanete do bodu, kdy vlastně stojíte a jste úplně sami se svojí zamilovaností a závislostí na tom manipulátorovi. Takže to je potom velmi, velmi takové bolestné uvědomění, protože on vám vlastně tu bolest dává každý den. Každý den vám dává nějaké věty anebo další verbální ataky, díky kterým vy o sobě začnete extrémně pochybovat. A ve chvíli, kdy on všechno kolem vás omezil a vy se cítíte prostě sami a ještě každý den na vás přikládá tu bolest, tak se dostanete do stavu, kdy opravdu jenom proto, abyste si udrželi zájem toho člověka, děláte věci, které nechcete dělat. To znamená, že třeba vám řekne, že byste měla hned teďko začít hubnout, nebo že byste měla přestat dělat školu, nebo že byste měla se s tím a s tím přestat bavit a tak dále. Zkrátka ten člověk vás izoluje. Také používá velmi často věty typu, že pokud chcete, aby to bylo jako dřív, což samozřejmě ta oběť v tu chvíli chce, tak se musí snažit být lepší, jo? Musí se snažit, jakoby, aby on se cítil lépe. A že teprve potom on je schopen té lásky, kterou vlastně k vám cítil předtím. Jenže tady je dobré si uvědomit, že o žádnou lásku nikdy nešlo. On to byl od začátku klam, tudíž ten cit, o kterém my myslíme, že se může vrátit, se vrátit nemůže, protože on nikdy neexistoval. A to je velmi bolestné prozření a dokonce se oběti tomu zdráhají uvěřit. Protože pokud ten člověk to dobře půl roku nebo rok hraje a pak se toto začne dít, tak my opravdu nejsme schopni v té závislé roli jakoby a v té zamilovanosti věřit tomu, že to tak bylo. A jsme vlastně závislí na iluzorní lásce, která nikdy neexistovala. A jsme potom v takovém bodě, kdy vlastně, jak bych to řekla, že se cítíme čím dál tím hůř, máme větší a větší nutkání se takovému člověku zavděčit, aby prostě to zase bylo dobrý. A ta naše hodnota se v takovou chvíli, kdy se toto celé děje, odvíjí pouze a jenom od jeho názoru. A samozřejmě ta naše jakoby izolovanost od těch lidí, které on velmi efektivně za tu dobu předtím od nás odkloní, tak je to těžké, jo? Protože vlastně si představte, že vy postupně se všeho vzdáte, když bych to měla říct úplně okleštěně, něco k tomu člověku cítíte, chcete se mu zavděčit, on vám jakoby nenápadně dopouští do žíly ten jed
A vy ještě žijete v tom, že ten jeho názor je jediný správný a je objektivní, protože už to nemáte ani jakoby s kým probrat nebo jak to porovnat. A když se nedej bože najde někdo, kdo se k vám přes tuto bariéru dostane a chce vám to říct nebo vám prostě řekne, jak to je, tak jste ještě v takovou chvíli schopni si myslet, že ten člověk vám závidí, že vám ho nepřeje, že sám vztah nemá a tak dále. A zkrátka nechcete za každou cenu si přiznat, že jste se mohli tak mýlit. Je to opravdu extrémně bolestná věc uvědomit si, že někdo dokáže půl roku, rok, a znám dokonce lidi, kteří to dokázali 2 roky, si připravovat tu půdu, aby vás měl ve své moci a aby vy jste, až vám tu lásku zkrátka ze dne na den začne omezovat, aby mohl stupňovat ten tlak a ty svoje požadavky, aby vy jste pochybovali o sobě, protože přece by s vámi jinak rok a půl nebyl, rok a půl by vám ten protějšek tu lásku nedával. Ale tak to není. Opravdu jsou lidé, kteří toto dělají, jsou to slaboši, ale to si řekneme všecko až tak dál. Vůbec tak ale navenek nepůsobí a v nás musí jakoby se sebrat nebo musíte nechat vzrůst v sobě tu sílu, si to uvědomit, že jste byli oklamáni a že je opravdu na čase s tím něco dělat. Znám spoustu lidí, kteří si to nepřiznali ani třeba po 10 letech a i když se třeba posledních 7-8 let v tom vztahu trýzní, věcmi, o kterých budu mluvit za chvíli, tak přesto, protože na začátku se jejich partner choval rok nebo dva v jejich očích perfektně a všechno fungovalo, tak oni žijí z těch minulých 2 let a neustále přemýšlí o tom, jak oni by se měli změnit a jak by to měli udělat, aby tu dobu vrátili zpátky. A pořád žijí v tom, že se ta doba vrátí zpátky. Můžu vám garantovat, že ta doba se zpátky nikdy nevrátí. Protože ten člověk vás dostal přesně tam, kde vás chtěl od začátku mít. A jediné, co teď bude dělat, tak vlastně bude dělat maximum pro to, aby vy jste se cítili hůř a hůř a ta vaše závislost na něm se zvyšovala. Toto je velmi bolestné a nepříjemné téma. Je mi jasný, že pokud se teď z těch, kteří se díváte nebo kteří posloucháte tato slova, odstlo v podobné situaci, že vám asi není vůbec příjemně, takže bych vás chtěla ujistit, že tento živý vstup není o tom, že bych chtěla, aby vás moje slova zranila nebo zraňovala, ale je o tom, abyste dokázali pochopit, co se děje a dokázali vidět, jak se to děje, jakými způsoby se to dít může a abyste potom, když si to uvědomíte a zvědomíte a zjistíte, že stojíte za víc, našli z toho pekla cestu ven. Protože sama jsem to prožila, vím přesně, jaké to je, jinak bych takhle o tom s vámi ani otevřeně nemluvila. A vím, že sebrat nejenom tu odvahu z toho udělat krok pryč, ale sebrat tu odvahu podívat se do očí sám sobě a říci, že jsem žila rok nebo dva v nějaký iluzi, která vlastně vůbec nemá s realitou nic společného, je nejenom rána vašemu egu, vaší lásce, vašemu sebeobětování, ale i jakoby takové té vaší podstatě, protože my jsme schopni ji kvůli tomu, abychom dostali zpátky ten cit, který vlastně nikdy neexistoval, tu naší podstatu úplně zašlapat do země. Takže jaké jsou takové ty hlavní 4 postupy, kterými tito lidé manipulují se svými obětmi? Takže první postup je, že vás přesvědčí o tom, že vaše štěstí a dobré pocity by se měly odvíjet od toho, že je šťastný, anebo že je šťastný on, nebo že on cítí ty dobré pocity. V tomto případě to funguje velmi dobře v partnerském vztahu, ale i ve vztahu, kde mají k sobě silný vztah lidé v jedné rodině. Protože takovéto citové vydírání skrze to, že kdybys mě miloval, tak přece chceš
abych byla šťastná, se děje velmi často a je to docela jednoduché na toto někoho chytit. Jde tam o tom, že oni tito lidé vlastně vyvíjí neustálý tlak na to, aby vy jste se změnili. My to ze začátku nevidíme, ale my vlastně začneme žít jejich život, protože děláme to, co oni chtějí, snažíme se být takový, jací oni chtějí, abychom byli. U partnerů to bývá i třeba, že ženy přizpůsobují svůj vzhled, muži přizpůsobují svoje oblékání, i když nechtějí. Jo? Neříkám teďko, když ty lidé chtějí a když se inspirují ke změně, kterou oba chtějí. Mluvím teď o tom, že jakoby někoho milujete a on vás vede někam, kam vy nechcete, ale protože opravdu žijete v tom, že pokud ho milujete, tak si přejete, aby v první řadě byl šťastný on, tak to děláte. A to je zásadní omyl, protože vy zapomenete na svoji podstatu. Vy zahrabete svoje sny někam pod zem, přestanete úplně se starat o to, co je tady vaše poslání, co byl váš sen, za jakým úspěchem jste chtěli vyrazit nebo za jakým cílem. Zapomenete prostě na to, kdo jste, co vás naplňuje a co vás baví. A jediné, co děláte a co budete dělat, je, že plníte takové ty nenápadné prosby ve jménu lásky pro lidi, kteří vám sugerovali pocit, že láska je o tom, že naplňujete štěstím je a ne sebe. Je to velký omyl a pokud se vám toto děje, tak se prosím vás seberte a začněte přemýšlet o tom, kde zůstalo vaše já, protože primárně musíte uspokojit svoje potřeby. Pokud vy budete šťastní, můžete rozdávat štěstí. Pokud budete plni energie, můžete energii dopovat ostatní. A je to stejný, jako když bude havarová letadlo, tak si první musíte kyslík dát sobě. S kyslíkem, který máte vy na svém obličeji a můžete dýchat, můžete pomáhat ostatním. Nikdy to není o tom, že zapomenete sami na sebe a budete si mylně myslet, že když budete se neustále někomu zavděčovat a dělat to, co on si přeje, že ho naplníte, že on bude šťastný a vy z toho budete mít dobrý pocit. Nikdy ho nenaplníte, to může každý člověk jenom sebe a sám. Naopak, on bude stupňovat požadavky, vy se budete víc a víc snažit a nikdy to nebude stačit. A víte, co se stane? Vaše sebehodnota ta bude klesat někam na nulu, možná i pod bod mrazu. Vaše sebeláska ta zmizí úplně, ta se rozplyne a vaše duše bude uvězněná někde ve sklepě, kde bude teda naříkat a řvát o pozornost, kterou ale vy jako jí nebudete chtít dát a budete se propadat do stále větší vnitřní nespokojenosti a nebudete chápat proč. Takže pokud někdo s vámi manipuluje tímto způsobem, ať už to je partner, ať už to je partnerka, ať už to je někdo z rodiny, podívejte se tomu do očí a nenechte si to líbit. Protože primárně partner, který vás miluje, vás podporuje a inspiruje k tomu, abyste vy uspokojovali svoje potřeby, abyste byli šťastní, abyste byli spokojení a přesně tyto pozitivní a prospěšné pocity rozdávali všem kolem vás. Jinak to nefunguje. Druhý postup, který je velmi častý a který je z mého pohledu velmi sprostý, je vyvolávač pochybností. To jsou manipulátoři, kteří vlastně vám říkají věty, které vás mají znejistit. Máte se po nich cítit provinile a nechápete proč. Máte pátrat a hledat a zabřednout do negativních emocí. Jsou to takové ty věty, kdy vám někdo řekne obden nebo velmi často nechci tě týrat, ale musím ti to říct. A nebo nechci tě trápit, ale něco jsem slyšel, ale nemůžu ti říct, kdo mi to řekl. Nebo nechci tě týrat, ale zkrátka něco už mi na tobě nevyhovuje, ale nechci teď rozebírat, co. Jsou to lidi, kteří ve vás zasévají semínka nejistoty a semínka pochybností. Oni chtějí, aby vy jste se cítili špatně. Z toho čerpají sílu, z toho čerpají energii. Vy se trápíte, vy se ničíte, vy hledáte v sobě chyby a oni rostou.
Oni rostou tady z toho, jako kdybyste jim dávali hnojiva. Hnojivo pod jejich kořeny. Takže pokud vnímáte, že toto s vámi někdo dělá, a to se děje velmi často v přátelství, v partnerství, děje se to i mezi kolegy v práci a tak dále, kdy vám třeba řekne, jo, vedoucí mi o tobě něco řekl, no příjemný to nebylo, hele, ale já ti to nemůžu říct a tak dále. Zkrátka, pokud vnímáte, že někdo s vámi nehraje fair play a snaží se ve vás vyvolat nejistotu a takový ten pocit, kdy vy se cítíte pod psa, tak je to manipulace. A nenechte si to líbit. A z toho kruhu, ve kterém se teď točíte, velmi rychle můžete, když budete chtít, udělat krok. Udělejte krok z toho kruhu ven a příště, až se vám to bude dít, tak řekněte, že vy si rozhodně podobnou manipulaci nenecháte líbit. A že pokud má někdo o vás nějaké představy, které byste měli vědět, tak si počkáte, až vám je řekne. Protože jinak se utrápíte a většinou se trápíte kvůli ničemu, protože ty lidé to rozsévají přesně v té míře, kdy vlastně se nic neděje, ale vy máte pocit, že se dít bude, že se něco dít začne a že to rozhodně nebude pozitivní. Takže to je druhý typ manipulace. Třetí typ, o kterém bych vám dneska chtěla říct, je zloděj odvahy a víry. Tyto lidé jsou velmi nebezpeční, protože oni místo, aby vás podporovali na vaší cestě, pokud směřujete k nějakému snu, chcete si splnit nějaký cíl, chcete změnit práci, chcete začít něco studovat, chcete se učit anglicky, chcete, já nevím, získat řidičák na auto nebo na motorku, chcete začít malovat, tak tito lidé místo, aby vás tom podpořili a řekli vám, jo, zkus to, dyk jako buď se ti to bude líbit a bude tě to naplňovat a buď uspěješ, anebo neuspěješ, vemeš si z toho zkušenost a uspěješ po druhý, anebo po třetí, pokud tě to tolik baví a naplňuje, tak vám řeknou přesný opak. A to zní něco jako, to určitě nedáš. Já jsem ti říkal, že to nedáš. To nemůžeš zvládnout, na to nemáš talent, na to nemáš znalosti, na to už nemáš věk. Pokud vám někdo něco takového to říká, prosím vás, buď s tím člověkem v žádném kontaktu nebuďte. Pokud vám ještě na něm záleží nebo prostě s ním v kontaktu být nějak musíte, tak mu řekněte, že pokud nemá, co by k tomu řekl pozitivního a co by vás nakoplo směrem dopředu, tak ať vám raději neříká vůbec nic, že to vnímáte negativně, ale ne z toho pohledu, že opravdu o sobě pochybovat začnete a svoje sny a cíle opustíte, ale že to vnímáte negativně směrem k němu a že omezíte kontakty s ním. Možná se potom chytí za nos, protože toto dělají velmi často lidé, kteří sami nemají odvahu za jakoby svůj život žít. Velmi často tito lidé jsou i třeba s někým v té podřízené roli a vám se snaží znemožnit vaší vizi, vaší touhu a chtějí, abyste nebyli motivováni a inspirováni, ale abyste v nějakém skeptickém rozpoložení přemýšleli o tom, že nemáte na to ve svém životě něco změnit. To teda máte, protože v každém z vás, v každém, který jste díváte, je potenciál něco změnit, pokud si přestanete namlouvat, že to není pravda. Čtvrtý typ manipulátora je zneužívač vašich chyb. Taky velmi, velmi, jak bych to řekla, mazaný člověk nebo mazaný typ, jehož jediným záměrem je vás oslabit. To znamená, takový člověk poukazuje na vaše chyby. Vtipné je, že chyby máme úplně všichni. Mám je já, máte je vy, mají je vaši rodiče, vaši sourozenci, vaši přátelé. A jediný, v čem se lišíme, je, jak kdo ke svým chybám přestupujeme. Buď si ty chyby uvědomujeme, pracujeme na nich, bereme si z toho zkušenost a vlastně znova je neděláme, anebo teda tvrdíme, že žádné nemáme, ale žeme si do kapsy. A ti lidé, kteří zneužívají ty vaše chyby, místo, aby vlastně vás inspirovali k tomu, abyste je chtěli odstranit, nebo abyste se cítili lépe, aby nějakým způsobem jste se posunuli dál,
tak vám je neustále předhazují. To znamená, vy například byste řekli, že budete studovat angličtinu a ten člověk by vám řekl úplně normálně, prosím tě, vždyť když si dělala ten kurz před rokem, tak si dělala jednu chybu za druhou a pak jsi neudělala zkoušky. Proč to budeš zkoušet znova? Jo? Snaží se jakoby vypíchnout to, co se vám nepovedlo. To je jedno kdy, ale jakoby to vypíchnout a místo, aby ten člověk zaměřil na to, co se vám daří, aby třeba řekl, jakoby, že je vidět, že jste na tom zapracovali, že je fajn, že jste se proto rozhodli, že je fajn, že jste tak vytrvalí, že to zkusíte znova, tak vám řekne právě to, aby vás odradil od všeho, co se netýká jeho. Takže pozor na to. Nyní shrnu ještě jednou ty čtyři typy těchto manipulátorů. Takže ten první je, že se snaží vás přesvědčit o tom, že vaše štěstí se odvíjí od toho, že je šťastný on. Druhý typ manipulátora, je vyvolávač pochybností, kdy se snaží vyvolat ve vás pochybnost u něčeho, co vůbec se třeba neděje. Například, že něco o vás slyšel, ale neřekne vám od koho a co. Třetí typ je zloděj odvahy a víry, který vám zkrátka na všechno, co chcete zkusit a za čím chcete jít, řekne, že to nedáte. A čtvrtý typ je zneužívač vašich chyb. Já bych vám chtěla ještě říct, že všichni tyto manipulátoři velmi používají společnou zbraň a tou je vaše minulost, to, co jste již prožili. My máme tendence, když jsme s někým na stejné vlně, nebo s někým začneme chodit, nebo s někým přátelíme, se mu svěřovat. A ve chvíli, kdy vy se začnete těm lidem svěřovat, tak oni si velmi dobře pamatují všechny vaše karamboly a pochybení. Můžou být staré třeba 10 let, i 20, to je jedno. A manipulátoři velmi, velmi vehementně používají vaši minulost tak, jak se hodí jim. To znamená, že vlastně ve chvíli, kdy chtějí nějakým způsobem vás zranit, tak vám řeknou, podívej nebo uvědom si, co jsi mi udělala před rokem. A pokud třeba něco chcete zkusit, tak vám třeba řeknou, vzpomeň si, jak jsi to zkoušela před 5 lety, když jsi mi to vyprávěla, to se ti nepovede. A dělají to opravdu cíleně a snaží se, aby vy jste zabředli do těch negativních emocí, které máte spojené s těmi zážitky, které se vám nepovedly. A místo, aby vy jste potom z chyb čerpali zkušenost a motivaci to zkusit znova, tak se propadáte do stavu, kdy máte pocit, že mají pravdu, protože se vám to několikrát nepovedlo. Tu chybu jste udělali, tudíž stojíte za prd a neměli byste to raději zkoušet. A opět rezignujete. Rezignujete na svoje sny, rezignujete na svůj život. Takže na to si dávejte taky velký pozor. Jinak ještě jednou bych vám chtěla říct, že pokud se v tomto neprospěšném vztahu, v jakémkoliv, s kamarádem, s kamarádkou, s rodiči, se sestrou, s bratrem, s partnerem, s partnerkou nacházíte, zvažte, jestli chcete takto žít a zkuste udělat z toho krok pryč. Protože i pokud teď se cítíte úplně na draka, protože jste třeba díky tomu člověku za posledních pár let vlastně ztratili přátele, nikdo se s vámi už ani nebaví, protože jste na nikoho raději neměli čas, aby byl partner v pohodě nebo partnerka. Zamyslete se nad tím, jestli není pro vás ten krok ven, třeba jen to, že budete kontaktovat někoho z té podpůrné sítě, nějakou kamarádku, nějakého kamaráda, nějakou známou, někoho, kdo vám tu zpětnou vazbu rád dá a někoho, kdo vám k tomu dokáže něco říct. Protože čím víc zpětné vazby a uvědomění budete mít od lidí, kteří to s vámi myslí dobře a kteří vás mají rádi, tím lépe pro vás. Takže já vám přeju hodně síly a hodně štěstí a hodně energie u toho udělat ten první krok a zastavit vliv manipulátorů ve vašich životech. Já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Ještě bych vám jenom chtěla říct, také jsem to již zmiňovala, že ke všem živým vysíláním budete mít i
textovou část. To znamená, že připravuji pro vás stránku, kde najdete jak video, tak i z toho videa napsaný text, to znamená obsah toho, co vám říkám v textové formě pro ty z vás, kteří si k tomu chtějí dělat poznámky, nebo pro ty z vás, kteří raději čtete, než třeba někoho posloucháte. A já pevně věřím, že vám to na té cestě, v tom vašem osobním rozvoji a v té vaší touze něco na své myšlení změnit, abyste žili mnohem plnohodnotnější a šťastnější život, pomůže. Takže moc vám děkuju, děkuju vám za vaše komentáře. Děkuju vám za vaše lajky, za vaše maily, za to, co mi píšete. Ještě bych se vám chtěla omluvit, pokud na svoji odpověď někdy čekáte pár dní, abyste se nezlobili, protože opravdu těch mailů mi chodí stovky. A já jsem se zatím rozhodla, že na maily zkrátka budu odpovídat opravdu pouze a jenom já a že odpovím každému, protože každý z vás může být v situaci, kdy třeba ta moje odpověď bude pro něj tím aha momentem, kdy něco ve svém životě změní. A proto to dělám, to mi za to stojí. Takže bych vás jenom chtěla požádat o trpělivost a pokud na svoji odpověď musíte pár dní počkat, tak o pochopení. Takže se mějte krásně, děkuju, že jste a budu se na vás těšit zítra tady u vysílání na stránce Detoxikuj život. Mějte se fajn.